Děkuji, já bych s dovolením reagoval na pana poslance Zaorálka vaším prostřednictvím, pane předsedající. Pane poslanče, prohlásit, že vzdělání není investice do budoucnosti, nebo že pomlouvat, že investice do vzdělání není prioritní, to je mimo. Investice do vzdělání je jedna z nejlepších investic, kterou může stát udělat. Bohužel má ten vliv, že se projeví až za dlouhou dobu. Jsou to právě investice do vzdělání, investice do kvality vzdělávání. A investice do kvality vzdělávání je základem zvýšení platů učitelů, aby jsme vůbec měli kvalitní lidi v tom vzdělávání, aby nás měl kdo vzdělávat, aby mohl vzdělávat budoucí pracovníky. A právě vzdělaní pracovníci jsou základem toho, že je zde ekonomika, že jsou zde podniky s přidanou hodnotou, kde jsou vyšší platy a které jsou základem toho, že může zákazník nakupovat ty věci, že má peníze. Samozřejmě, vzdělání je investice do budoucnosti, je to nejlepší investice, kterou stát může provést.